Tak se mi ptal ten Broni, jak jsem vyjel, tak jsem psal, že normálně. Co to tam máš, vole, u toho kola? Polštáře. To jsem tam našel, polštáře, tam z místka deka. Ty z toho děláš lůžkový vůz? Ano. Tam tak. Klása. To mám natočené i jaká je tady hloubka bahna. Tam nejdu, ty vole. Stačí? Počkej, zůstaň tam takhle. Rušková úprava. Zoomuju. Kdyby si sebou třísknul, tak by to bylo úplně luxusní. Jsem byl, málem dneska. Sexuální to je.